Přeji vám dobrý večer. Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře byla dnes 20. listopadu za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 9, 8, 23, 27, 28, 41, 42, 43, 48, 49, 57, 60, 63, 65, 67, 71, 72, 74, 75 a 78. Šance milion 146, 077. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde můžete denně vyhrát až 100 milionů korun?